Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Poppy Playtime, ve kterém bude místo Huggyho Wuggyho Mami Longlegs z chapter 2, která ještě sice není na světě, ale aspoň se podíváme na Mami Longlegs v tomhle díle. Tak, pojďte ke mně ruce, nebo spíš ruko jedna, a jdeme se podívat na Mami Longlegs, která tam už bude nastartovaná na mě, nebo spíš nenastartovaná, ona bude muset potom ještě nejdříve změnit. Každopádně já než tam tu ruku placenu, tak bych se na ní mohl nějak jako dáme pane připravit, protože Mami Longlegs je nová záporná postava z Poppy Playtime chapter 2 a já jsem na ní zvědavý, jak bude vypadat sakra místo Huggyho Wuggyho, protože sakra jako trochu Huggyho Wuggyho podrazím, ale pojď na to holka, takže startuj se a jdeme na to, 3, 2, 1, ty krávo, let's go, Mami Longlegs je tady, dáme si, já si s tím musím dát prostě placáka, takže pojď, 3, 2, 1, ty vole, ježiši, to je super, a má tady na mě napsáno, za otočku, tady protočil kámo jak Beyblade. Tady jsou přímo ty její malý postavičky, ty hračky. Ježiši, to vypadá super, asi jenom já pustím její znělku, nebo spíš jako není to její znělka, ale... Ty krávo, já nevím, jestli je těhotná, ale má sakra, vypadá jak chobotnice, nebo ne chobotnice, spíš její vlastně vypadá jak chapana od chobotnice, no. Já potřebuju klíč, já teď nevím, jestli mi ho máma dá, jestli mi ho maminka dá, anebo ne. Yes, povedlo se, schramstnul jsem jí ten klíč z její ruky, z její růžové ruky, ty krávo, no. A víš co, nikam neodchází, buď tady, jo, buď, prostě nikam nechoď, doufám, že tady budeš do té doby, když se vrátím, takže počkej na mě. Kysi misi a já jdu rychle udělat první, pojď, otevři se a jdeme to navodit, špatně jsem to navodil, musím navodit takhle. A mámy Longlegs bude už pryč, já to vím, čum. No jasný, prostě ona zmizela. Já jako jediný co můžu, tak já se můžu vzít její hračku. A třeba ještě tuhle. Počkej, tuhle. Krása. No nic, jdem na to. Energie zapnutá a mámy Longlegs by tady měla mít svoji ruku. Je tady její ruka. Tak. Já se nechci jít prostě za ní podívat. Tak se mi ukáž, ty krávo, jak je tady nasáčkovaná, ty vole. Úplně narou, víš co, bez nohou, ty nohy prostě má strčený břiše a prostrčila jenom svoji ruku a zapomněla jich ksicht. Ty moje krásný zelený oči, kde máš sakra nohy, babi, kde máš nohy, ty máš... A ona má, what the f... Sakra má strčenou nohu, ty vole, až někde... Pod mapou. Já jsem tady, jo, kdybys nevěděla, tady mám někde ruku, kde mám sakra svoji ruku, že tady někde byla moje ruka, no, jo, tady je. Tady je moje miniaturní ručička, jakýho hobita. Dobrý, já jdu. Tak pojď. Teďka máma asi zmizne. Jak tu ruku od toho mé bošoupa, nebo tu stěnu. A kde je čtvrtá kostka? Kde? A tady. Tak jo, ale ještě jedna věc. Ještě jedna věc. Musím vyzkoušet. Já to tady prošoupnu ty dveře. A teď. Schválně, jestli tam bude. Je tam ty kokos, ta hlava, jak to si děláte kozy, jak ji tady má prostrčenou, ty vole, ukaž se jí tělo, jak vypadá. Fakt jako dobrý kličky se tady udělal s nohou. Ty krávo, já bych tady nenačil se na portal, ale vypadá fakt jako bravůrně, ty vole, Mami Longlegs. Je, ona na mě furt kouká, ona mě kouká, ježiš, ty vole, je to vcuclo, ty vole, zpátky. Asi Huggy Wuggy zatáhl, ty vole, za nohu a teďka tam si dělá nějaký šarády. Whoop. Jdem na to, šéfe, jdem na to, jdem tady zapojit tu elektřinu, dejte mi zpátky mojí ruku, nechtěl jsem to takhle projet, jasný, vím jak to funguje, grab, já vím, 1 a 2, no a 3, 4, jedeme za mami Longlegs, počkej, ne, to nejsou její ruce, sakra, ne, to nejsou její ruce, to jsou ruce nějakých rozpadlých hraček. Jsem tady! Já potřebuji zapnout ještě ale elektřinu. To fungovat nebude a já jdu zapnout elektřinu. Potřebuji zapnout prodlužovák, aby to fungovalo a mami long nohy. Ale slyším nějakou hudbu. Já nevím, jestli máma tam hraje ty vole nějaký nástroj, ale slyším hudbu. Slyším hudbu a nevím teda čí to je hudba, ale asi mi to nevadí. Potřebuji to tam rychle toho dát zpátky. Tref se ale, můžeš se trefit, tak. Děkuji. Jedeme! Bšu. Au. Jo, já ještě musím, ale ta elektřina se musí ještě k tomu dostavit. 1, 2, 3.
Power on? Jo, už je power on. Jo, jasně, už jede ty hračky. Já už jsem si říkal, kde je sakra moje hračka a i to vyrábělo ty vole milion let, když tady projede tím laserem. Jo, že tady zatroubil vole parník. Jo, super. Že to zní jak parník, to tady hučí ty vole. Tak, pojď chlape, pojď. A heja. Čus. Tak, jo. Jste ready, stejně jak já, jo. Tady dám hračku. Ona to naskenuje a mami blbá long legs, nebo máme dlouhý nohy, přijde za chvíli odsuď, ale já bych to chtěl nějak speciální, ty vole, já bych nejradši ty vypnul ten stroj, ale přestal jako fungovat, protože vole, tady úplně zbytečně chrčí, ale já už asi na ní jdu rovnou, já mám nápad, čum, já se jako podívám, jako se mrknu, kde je, počkej, cože, sakra, však jsem zpátky, to co dělá ty kozy, že jako, tímhle směrem, já kdybych otevřel tyhle dveře, tak ona celou dobu je zakempená prostě za těmihle dveřmi. Toto nepřišlo teda žádném díle z Poppy Playtime, že je tady prostě zakempená, ale že tady jako zakempená není, vole. Jenom tady má make a friend, udělej si přítele. To je se krásný, ale asi nebudu teďka dělat žádného přítele. Jdem na to. Let's go, man. Ježíš, miluju to, že to vypadá tak zatraceně dobře. Ježiši. Já ale musím ještě vyzkoušet smrt, jak chci vidět, jak mi se žere, jak mi schromstne, tak pojď, vem si mě. Mi dala hlavičku, vole, teda mě vypla, mi dala vypínáka hlavičkou, ty vole. Ale máme long legs 10 z 10. Co je rozmazané čísla. Já nemám ruce, sakra, mě ukradlo ruce. Já si kozí, já jsem přišel prostě o ruce. Kam já nemám ruce? Dobrý, tak asi, vole, dneska prostě budu bez rukou, tak pojď, mami. Běžím, běžím pryč, dám ruce, prostě doby ukradl ruce, s tím se dá nic dělat, tak tady budu bez rukou. Nebudu vám ničeho ještě potřebovat, až tady ještě počkám, ale ty jsi mi ukradla ruce, já to vím, že jsi mě čojzla. 100% máš ty u sebe, já jdu, nebudu vám potřebovat ruce k něčemu. Myslím, že ne, ale čuju, teďka tady bude mami longlegs probíhat, ty vole, skrčená, jej. Jajks, ty kokos, běžím, teď bude tady, jo. Hele, jako, se to zní, jak kdyby běžel kámo ze všech stran, kdyby běžel tady volej za těmi pláty, ale pohoda, jo, můžu. Ale já mám problém, já nevím, která mám jako tu krabici dát dolů, abych jí sejmul. To nevím teda, jak se jim povede, když dám sakra ruce. To je jako autor, to autor prostě nevymyslel, ježi, jak mám mé zázády. Jsem tu. Tak, a teď si počkám. Čau. Teď si počkám, protože chci být v jejich zádech. Yes, ty... Jsem má strčenou hlavu, prdeli. No tak běž sakra. Kam ona vypadá jak nějaký brouk s obřím zadkem. Co pro jak nějaký brouk, pitlík, ne pitlík, ale prostě nějaký brouk. Ne, dobrý. Tak je pryč, ale problém. Já nemám, já to nevím, jak stáhnout tu krabici. Můžu tak, vole, levu natahovací. Co mám dělat, že ruce sakra, no dobrý, ale tady vyrazí dveře, ale já tady můžu pak začít tančit, nebo se pochřát. Čau. Dala mi vypínáka. Dámy a pánové, díky moc, že jste velkou kolej, možná zbavili si ho, odpřišel like a sdílením a jestli byste chtěli další video z Poppy Playtime, napište do komentů, dejte like a u dalšího videa, čus.